jsme samozřejmě to finále sledovali, byly to takové ty nervy drásající minuty. Petře, já jdu mezi lidi, protože... Ano, mezi lidi, že bychom vám slíbili, že i vy budete moci se na něco Katky Emoc zeptat, ale Katko, já se zeptám jako první, máš vůbec šanci a prostor, když to jsou takové nervy, jakoby vnímat tu soutěž a jak si na tom a jak střílejí ostatní a kolik ještě potřebuješ třeba trefit v té poslední sérii, aby ses dostal k medaili nebo vůbec? Já jsem jenom měla takové tušení, že 397 bude buď poslední do finále, nebo bude rozstřel, nebo to bude hodně blízko, no, jak když jsem dala třetí devítku, tak už jsem věděla, že mi teče do bota, že už prostě není čas ani prostor na žádný blbosti. Tak nakonec Katka musela do rozstřelu, ale zvládla, i když zase to byly nervy, o 2/10 se vešla mezi osmičku postupujících. Já jsem se dočetl, že ty si hned po finále vlastně to vzala sportovně a s nadhledem a s humorem a řekla si, to jsem zvědavá, kdo mi teď vyrobí tu bramborovou medaili. No, tak nějak, je to prostě sport a to, co mi v rozstřelu přálo, tak zase ve finále mi možná trošku ušlo. Ale zase na druhou stranu, já jsem měla dost potíží během těch 4 let a jsem hrozně ráda, že to 4. místo klaplo, to finále je prostě skvělý. No, je to skvělé a my ti to přání vlastně splníme, že jo? Takže my tady máme medaili, kterou ty si zasloužíš. Bramborová medaile pro Kateřinu Emoc. Co tomu říkáš? Ano, já to slyším. Ladies and gentlemen, this is actually a potato medal that we used today, I was told, a wooden spoon. So we should make another one as well. I have one question. Já nemám otázku, já chci jenom pozdravit a děkuju. Já jsem taky z západních Čech a jsem ráda, že Západočeši to tady nestratili. Díky. Děkuju.